Nazdar komiksáci, jsou tady další bubliny a dneska se podíváme na první díl Aquamana jménem Pád do hlubin ze znovu zrození hrdinů DC. Samozřejmě vyšel tady čistě proto, že to má film. Ani v DC komiksovém kompletu ho nedali do těch 60 knížek, což považuji za docela fail. A je fajn, že se s ním jako konečně může český čtenář seznámit, proč on vždycky tak jako přicmrn dával v Lize spravedlnosti. Píše to můj oblíbený Dan Abnett, stojí za takovým tím kosmickým Marvelem a nakopil vlastně většinu vesmírných postav, že je to scénarista, který ho mám rád. A v tom Aquamanovi pracuje na superhrdinských komiksy s ne tak jako úplně běžnou premisou, kdy Aquaman je vládce Atlantidy a snaží se udržet dobrý vztahy s Amerikou. Že pokud jste četli třeba Ligu spravedlnosti z Nové 52, víte, že tam byl crossover Trůn Atlantidy, víte, že tam jako Atlantiani dělali jako velkou invazi na města na pobřeží, spoustu lidí jako tam tragicky zahynulo a ty vztahy nejsou úplně ideální, nebo byly napjatý a teďka se to snaží Arthur tak trochu jako napravit tím, že otvírá ambasádu a snaží se o novou jakoby kapitolu atlantsko-lidských vztahů. No a samozřejmě se to všechno strašně pokazí. Ten hlavní příběh docela dobře funguje. Líbí se mi tady dynamika mezi Aquamanem a Merou, kdy každý z nich má na ten postup vůči suchozemskému světu jiný názor, takže to mezi nimi tak hezky jiskří. To bylo fajn, ale je tady hrozně moc věcí, které skřípaly. Jednak to jsou nebo rozhodnutí některých postav. Jako zaprvé je to americká vláda, která jakoby vůbec nereflektovala, že Aquaman je členem Ligy spravedlnosti a že už nějakých, já nevím, 7-8 let, nebo jak dlouho to trvá, bojuje a za zájmy lidí a několikrát zachránil svět. Jo? Tady při sebemenším náznaku problému, za který by mohla mít jako moc Atlantida, a oni na to nemají žádný důkazy, tam prostě neprobíhá žádný moc velký vyšetřování, tak se začínají chovávat jako hysterická školačka a začínají to všechno hrotit. A jako pokud takhle reálně funguje diplomacie, tak potěžko ještě. Takže to byla jedna věc, která mi tady trošku neseděla. Potom v závěru se objevuje taky jedna postava, nebudu spoilovat kdo. A její dialog s Aquamanem je hrozně divný. Ona během pár vět naprosto otočí a začne se chovat úplně jinak. Je to dost nelogický. A potom jako místy si skřípal i samotný Aquaman. Tady to uvedu na příkladu, je tam souboj s Black Mantou, což je záporák, který mu Aquaman zabil otce. A oni se tady jako několik stránek rubou na blízku a během toho se jako povídají a snaží se vyřešit ten svůj konflikt. A on se jako strašně vyvíjí v průběhu toho souboje a vyvíjí se stylem, který mě teda moc nedává smysl. Jo, kde jako oni do sebe rubou a pak jako Aquaman mu začne říkat, hele, jako já jsem zabil tvýho otce, jako byla to chyba, ale já jsem díky tomu vlastně lepší člověk a lepší Aquaman, takže je to strašně super. Kdyby tenhle ten dialog probíhal s Merou, tak mi přijde naprosto v pohodě. Ale takhle jako se vysmívat člověku, kterýmu jste zabili otce, že vlastně je to v pohodě, že díky tomu jste vy ten lepší člověk, tak já nevím, to je jako kdybyste mu do té rány sepali sůl. No, pak jako se začne Dan Abnett hrát na Alana Moora a Aquaman tak jako začne dumat, víš, tohle je vlastně nekonečný cyklus, kdy to skončí jenom tak, že jeden z nás zabije toho druhýho, pak se o pár stránek později naštve, tím svým trojzudcem připíchne Black Mantu ke zdi a říká si, já tak bych tě mohl zabít, teďka budu ten hrozný drsňák. Načiž se to zase otočí a řekne, aha, ale já tě nezabiju, já jsem ten hrdina a víš co, pojď ty zabít mě, já ti dám volnou ránu. A Black Manta ho nezabije, protože mu dojde, že jeho život by byl pak jako strašně prázdný. A je to takový ten Cravenův poslední lov zhuštěný asi na dvě stránky. A to je chování, které mi přišlo fakt jako hrozně divný. A nesedělo mi tam. A nesedělo mi prostě na mnoha místech toho komiksu a podkopává jinak tu docela solidně rozjetou zápletku. Druhá věc, která mi na Aquamanovi vadila, je kresba, kde se tady střídá strašně moc kreslířů, to je problém hold jako některých sérií ze znovuzrození a ten Aquaman vypadá od každého úplně jinak. Jo, když přichází na scénu, v těch prvních sešitech, tam se je taková kresba, já nevím, alá styl Jima Leeho, drsňácký pózy, většinou má jako by vrázčitej obličej, nebo se tam vykreslují ty záhyby nosu a takhle. No a pak tomu přijde kreslíř, který na to úplně dlabe a obličej tam vypadá jako dětská prdelka a Aquaman rázem jako frajírek z Bravíčka. A pak zase v dalším sešitě je to jinak a mě to hrozně rozčilovalo a měl jsem problém se do toho komiksu takhle jakoby začíst. Co bych naopak jako vypíchl a pochválil, tak je to úplně ten první sešit, že jo, tam vždycky v těch sériích znovuzrození je takový jeden speciál, který většinou
Má to být ideální start pro nový čtenáře, podle mě je to takový jako odrazovací sešit, protože on funguje jako takový přemostění mezi novou 52 a znovu zrozením a uzavírá to některé dějové linky, tak tady naopak to funguje fakt jako skvělý úvodní sešit. Jo, tady je to pohled na Aquamena z různých jako stran, že vidíte, jak ho vnímají lidi, jak ho vnímá Atlantida, naráží to na takový to běžný zesměšňování, že mluví s rybama a takhle. To teda Dan Abnett vykradl z předchozího ranu Jeffa Jonesa, ale jako proč ne? Je lepší, když se to nebere úplně vážně. A tenhle ten sešit fakt musím pochválit, pokud tak Aquamena vůbec neznáte, tak on vám tu postavu jako perfektně přiblíží. Ale jinak je tady prostě fakt spousta věcí, která mě hrozně vytáčela a celkově mi ten Aquaman úplně nebavil. To je takhle všechno k tomuhle komiksu. Já se budu těšit zase příště, dejte odběry, napište, jak se Aquaman líbil vám a komiksu zdar.